Dobrý den, já jsem Tomáš Skok z shopprozvuk.cz. Dneska jsem si pro vás připravil recenzi a praktický test bezdrátového mikrofonního setu AKG VMS 40 Mini Dual Vocal. Co je pro vás důležité? Je pro vás důležité, že tady tento set obsahuje dva plastové dynamické mikrofony. Tyto mikrofony mají kardioidní snímání zvuku a proto jsou dobře odolné proti zpětné vazbě. To je takovéto pískání nebo hučení v reproduktorech. Každý jeden mikrofon je napájený jednou AA baterií, která vydrží až 30 hodin, což je super, ale hlavně záleží, jak kvalitní baterie použijete. V balení však 2 kvalitní baterie dostanete. Na mikrofonu ještě najdete 3polohový vypínač, který si ukážeme později. Vysílací výkon mikrofonu je průměrných 10 mW. Pro příjem těchto dvou mikrofonů dostanete tuto malou kovovou krabičku, která slouží jako přijímač. Na přední straně je tlačítko vypnout a zapnout, které při mačkání nevytváří žádný nežádoucí zvuk v reproboxech. Dále jsou tady 4 indikační diody, 2 antény a 2 ovládače hlasitosti pro každý mikrofon zvlášť. Na zadní straně je pro každý mikrofon jeden symetrický stereo jack výstup. Škoda, že tady není jeden mix výstup. Je třeba si uvědomit, že žádné kabely nejsou součástí tady této dodávky. Doporučuji například si pořídit tento obyčejný kabel, který vidíte na obrazovce. Tady tato sada pracuje na 2 pevných frekvencích, které se nedají změnit, a každý mikrofon má jednu pevnou frekvenci v pásmu UHF, které se můžou v průběhu času měnit, ale při objednávce vždy vidíte, jaké frekvence mají mikrofony, když je kupujete. Co se týče dosahu tohoto systému, tak díky tomu, že mikrofony mají vysílací výkon 10 mW, což je průměrný výkon, tak nemůžete čekat žádný nadstandard. Antény přijímače jsou také klasické, takže dosah je spolehlivých 20 metrů bez výpadku, což stačí na většinu pódií a prezentací. Samozřejmě, že dosah je větší, ale po 20 metrech, jak venku, tak uvnitř, začne signál sem tam vypadávat a čím jste dále od přijímače, tak je to horší. Ještě vám předvedu, jaký mají mikrofony zvuk, a proto jsem již připojil oba mikrofony do kamery a dopojím zbytek recenze s touto sadou. Nyní budu mluvit do mikrofonu z různých vzdáleností, abyste si představili, z jakého směru bere mikrofon zvuk. Nejdříve zblízka. To jste věděli, že vysoká hladina cholesterolu je spojována s různými onemocněními a zdravotními problémy? Dobře, také si vyzkoušíme, jak mikrofon bere zvuk zblízka, ale ze strany. Vědci nyní zjistili, že by se k boji proti cholesterolu usazenému v tepnách mohl použít jeden druh cukru. No a to samé si vyzkoušíme z větší vzdálenosti, takže napřímo. To jste věděli, že vysoká hladina cholesterolu je spojována s různými onemocněními a zdravotními problémy? A zase ze strany. Vědci nyní zjistili, že by se k boji proti cholesterolu usazenému v tepnách mohl použít jeden druh cukru, informoval o tom server Science News. A abychom to měli kompletní, tak ještě kolem dokola.
a máme to kompletní test. Ještě si něco povíme o vypínačích tohoto mikrofonu HT40. Mikrofony mají vypínače, které mají 3 polohy. Je to vypnuto, připraveno a zapnuto. Ukážeme si, co můžete čekat při přepínání tohoto tlačítka za zvuky v reproduktorech. Nyní přepnu na mute. Mikrofon jsem zase zapnul, nyní mikrofon úplně vypnu a potom zase zapnu, takže vypínám. Dobře, slyšeli jste, jak se mikrofon chová při vypínání a zapínání. Nad vypínačem najdete ještě diodu, která slouží k přehledu, v jakém stavu je baterie. A v neposlední řadě vám ještě ukážu, jak je mikrofon náchylný na doteky. Jo? Když to takhle překládám, jo? Tak slyšíte nějaký určitě zvuk. A tak vám ukážu, jak je mikrofon náchylný na to, když jej dáte na stojan. Takže jakože ho dávám na stojan. Jo, je trošku náchylnější, není to úplně skvělé jako nějaký drahý mikrofon, ale je to pořád hodně v pohodě. Takže já si myslím, že pokud se vám tento bezdrátový mikrofon nebo bezdrátový mikrofonní set líbí, můžete si ho klidně koupit, stačí kliknout tady, kde ukazuji, nebo jestli se chcete podívat i na ostatní podobné produkty, to znamená bezdrátové mikrofony do ruky, tak klikněte opět tady. Případně dole v popisu videa máte také odkazy, kde si tento bezdrátový mikrofon nebo bezdrátový mikrofonní set můžete koupit na našem e-shopu. Jsem rád, že jste sledovali mé video až do konce. Přijďte si mě k odběru tady na YouTube kanále, kde brzy zveřejním další zajímavé video.